Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 11, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a nakresli podle osy. Zopakujeme si, co to znamená kreslit podle osy. To znamená, že to, co nakreslím nalevo od osy, musí být stejně vzdáleno i napravo od osy. Když překlopím papír podél osy, musí se mi to přesně obtisknout. Vyzkoušíme. Tak, nějaké zadání. Mám tady obdelník, podívám se do řádku F a vidím, že jeden sloupeček od osy musím narýsovat, nakreslit čtyři čtverečky dlouhou čáru. Potom jednu širokou a zase čtyři a zase jedna. Tak, zkontrolujeme překlopením. Výborně. Tak, pustíme se do práce. Tak tady si vezmu červenou pastelku. Mám tady obdelník. Ten obdelník je opět jeden sloupeček od osy, takže jeden sloupeček od osy. Tak a čára je dlouhá přes dva čtverečky a tady jeden, dva, tři, čtyři, takže čtyři, dva, tři, čtyři a dokončím obdélník. Tak, to mám to první cvičení, vy se určitě rádi pustíte do dalších cvičení, které tady jsou.